nič nestane, nič sa ti nestane, nič sa nám nestane. Tak sa nič nestane, nič sa ti nestane, nič sa nám nestane. No, on byl vyhozený z rozhlasu, že jo, takže ty kolegové měli trošičku jako mindrák, tak se mu snažili možná pomoct, tak schvalovali ty písničky a když už schvalovali ty jeho texty, tak už potom schvalovali ty moje. No. Já jsem vůbec nechtěl zpívat, že jo, jsem chtěl jenom brnkat na banjo a případně dělat melodie a s textama to bylo něco podobného. Já jsem se nechával písničky textovat z začátku od Vrby a od Krečmara, ale oni neměli čas, to už textovali pro popový zpěváky, takže to byl pro ně lepší kšef, že 71 už jsem začal psát mluvený slovo a psal jsem ho i samozřejmě pro kolegy a když jsem měl takové nějaké věci, s kterými jsem se nebyl jistý, jestli tomu budou lidi smát, tak jsem to vždycky doskoušel nějakým kolegovi. Když se smáli málo, tak jsem mu to nechal, když se smáli hodně, tak jsem mu to vzal. Ale po letech až nějak těsně, jako koncem 80. let, myslím rok 87 to bylo, najednou se zjevil, nejsem zdlouhavý, se zjevil nějaký známý Čechoněmec, který měl galerii naivního umění ve Stuttgartu a dostal jsem mu do ruky právě jeden obrázek Studentí Várky, s kterou jsem skončil okamžitě, jo. Jsem se chytal za hlavu. On říkal, že bych chtěl udělat výstavu v té své galerii. Já jsem říkal, neblbně, je to blbý. A on říkal, no ne, neblbně. A odmítl jsem to. Jenomže pak mi to vrtalo hlavou přece jenom za komunistů jet do západního Německa, dělat tam výstavu, tak trošku mě to lákalo. A tak jsem si vzpomněl na obrázek, který jsem udělal někdy před 10 lety pro Mladý svět. Chtěli po mně kresbičky, uveřejňovali písničky naše a chtěli ke každé písničce, kterou uveřejňovali nějakou škicu, nějakou kresbičku. A samozřejmě jsem se snažil tu kresbičku udělat nějakou originálně. Právě u rychlíků jede do Prahy. Mě napadlo, přece nebudu dělat jako všichni, prostě jak se ty koleje zbíhají a tak jsem je udělal, jak se rozbíhají. No a vypadalo to srandovně a já jsem si právě na to vzpomněl, na tohle. Říkal, tak já co bych nakres, a teď jsem neměl, hodně jsme jezdili, tak jsem si vzpomněl na kamaráda malíře akademického, Jaroslava Myslivečka, že bych to jenom kreslil. A že bych mu to dával a on by to dodělával olejem, jo? Že bych to mohl dělat po zájezdech, no, když namatáte obraz s olejem, tak to nemůže být mezi kostýmama, nástrojema. Ale kreslit jsem to mohl, tak jsem udělal pár kresbiček a zašel jsem za ním a on zrovna byl v nějaký tvůrčí krizi. A říkal, že už si myslel, že ho už napadlo, že by mohl, že nevěděl, co mám dělat za obrazy a že už ho napadla jedna věc kdysi, že chtěl oslovit nějaký dítě, pokud možno nešikovný, aby něco nakreslil, on, že by to jako klasicky, prostě bystrovsky vybarvil, jo. A říkám, a ty, když jsi přišel ty, tak já to budu dělat s tebou. A namaloval první nějakou věc, takovou ženskou v antiperspektivě, že jo, takhle jedno prso malinký, to vzadu ruský a tenká nožička vzadu kejtaší. Prostě vypadalo to docela srandovně. Nicméně jako se tomu smáli nějaký tam kamarádi malíři, pak to hodil někde mezi nějaký obrazy a teď se na to nějak zapomnělo. A teďka přijeli sem nějaký Američani, kteří sbírali avantgardní umění. A přišli k Myslivečkovi, on nebyl doma, byl ožralý v kruševické restauraci. A manželka mu řekla, je v hospodě, tam ho najdete. Tak tam přišli, tam Mysliveček se vydá, že?
ale že si vybrali, on to dělal takový avantgardní umění do pěkný obrazy, já nevím, co byl s tou krizí. Tak oni, že bych si vybrali nějaký z jeho obrazů a on jim dal tak, jak vedle bytu je ateliér, něco vyberte. Tak oni tam šli a byli v tom ateliéru celý den a večer, když už byl teda úplně do němoty, tak přišli a přinesli ten můj obraz. Přišel jsem domů a můj otec byl houslista. Já jsem mu říkal, hele, je středa a v sobotu já musím zahrát na plese na housle. Aspoň 2 skladby. Nauč mě to. A on říkal, hele, to je nějaká moc krátká doba, ale já ti ukážu tu, kdo hrajete na housle, víte, že tam je první poloha, druhá a tak dále. A on říkal, tak tu první polohu tu tě naučím, tomu za hodinu umíš. Tak já jsem hodinu zkoušel tu první polohu, to je blízko těch kolíčků, tak, a nějak se mi to nedařilo. A otec, když to slyšel, tak řekl, tak, ale já mám něco tady práci v kuchyni a vykašlal se na mě, já jsem to taky říkal, no taky blbost, já nějak se z toho vylžu. A zvolil jsem si 2 skladby. Jedno byla humoreska, tam to je blbý, tam se jde do druhé polohy. A potom jsem si říkal, no tak to lidi znají, a pak hymnu českou. A říkal jsem si, cvičit to nebudu, to si pamatuju, to vím, jak to je. A no tak tu melodii, tu jsme znali všichni. A potom jsem zjistil, když jsem si to zkoušel na tom plese, že to můžu hrát jenom po jedné struně. Takže pořád jsem postupoval dál, pak už to nešlo. Takže takhle jsem zahrál humoresku a když jsem viděl, že lidem tečou slzy, tak jsem říkal, no je to výborný. A hymnu to už vůbec, to už nikdo nemohl poslouchat, to už nikdo neměl sílu to doslechnout. A v tom hledišti seděl taky Ivan a když to viděl, tak asi za 2 roky mě zavolal a říkal, jestli bych nechtěl hrát v banjo bandu s ním na Valchu. To je rumpla slovenské. Jen ne pro boha na ty housle, no a tak to začalo. Ako to teda prišlo k tomu momentu, kedy si sa ty tam objavila? Pretože to bolo tie veľké brýle, ktoré som sa dozvedel, že doniesol Ivan z nejakej dovolenky. Ako to bolo, že či ťa takýmto spôsobom dostal formoval do tej formácie, alebo si prišla sama s niečím? My potom jsme došli ke 2 verzím, ako to bylo. A ta první, teda ta, kterou Ivan mi říká, abych už neříkala, tak to byla, že jsem měla od kamaráda střešní stopem a Ivan mě vzal stopem teda domů do Knína a asi za rok jsem měla znova stopem zase od Prahy a Ivan mě znova zastavil. Já jsem říkala, teď my už se... nás zpátky, ne? Ne, za rok až. A on říká, nebo já jsem mu říkám, my už se známe a on teda si vůbec samozřejmě nepamatoval, nebo předstíral, že si pamatuje, ale stejně nevěděl. A ptal se mě jako konverzačně, co dělám, tak já jsem říkala, že nedělám nic, protože jsem měla čerstvě po maturitě, ještě jsem nic nedělala. Ale zpívala jsem ve sboru, v Kníně, jako v kostele, tak jsme tam 4 holky, něco jsme tam zpívali. A Ivan, no to je báječný, že zpíváš, protože zrovna jsme přišli o zpěvačku a ať teda přijdu k něm se zaspívat, tak jsem říkala super, tak jako přijdu. A on to asi myslel jako vtip, já jsem potom teda opravdu přišla. On říkal, tak něco zaspívej, jak jsem něco zaspívala a já jsem hrozně zrudla jako studem, že jo, před umělcem, tak on říkal, to je bezva, zpívat teda neumíš, ale to je dobrý, jako rudneš, tak já tě napíšu písničku a vystoupím, ale musíš takhle zrudnout, jo. A vás chcem opýtať, ako ste sa dostali vlastne z tej drumbly k tomu škrkátku? Jak by som to tak mohl nazvat, tomu... No to mě bylo nařízený. Čiže tam nebyla nějaká možnost formovat se sám, tam zkrátka přišel povel z hora a... No podívejte, všichni, co jsou na jevišti, mají velký představy, jak budou. No a tohle mě dali do roky, no co mi zbývalo. A pritom ste tak dobre vedeli pracovať s huslami a s inými nástrojmi, že? No to říkáte vy. Ukažte mi někoho, kdo se za 3 dny naučí na housle hymnu. No tak dobre, ale a
keby neprišiel ten povel, ale tak ako netvrdím to samozrejme zlom, ale keby sa tá kapela formovala dobre tak základne, naučili by ste sa hrať na husle, na gitaru, na všetko, alebo by stále ste boli tým, kým ste v tomto momente? Přibližně na všechny nástroje se naučí každý. Jo. To je jenom otázka, jestli se to lidem líbí nebo ne. Podívejte se, co máte muzikantů, co vůbec neumějí na nic hrát, co neumějí zpívat a jak je lidi milujou. To nemůžete takhle postavit. Teď poslední rozhovor měl, dal si se mnou redaktor z Pika na jednom parkovišti u Erpetu, že jo, a teďka on říkal, a můžeme to tam udělat i venku, ten rozhovor, jako asi, že to bylo s kamerou, že jo. A jsem říkal, no když bude blbě, tak můžeme jít dovnitř, tam do té kavárny, tam většině nikdo není, taková u golfové haly, taková kavárna. A tak já jsem už tam jel z domova a po mně volal, že už na mě čeká a na parkovišti. Tak já jsem tam přijel, zaparkoval jsem a on jde ke mně, tak já mu podávám ruku a já jsem říkal, tak uděláme to vevnitř nebo někde venku. A on to nebyl volný. On říká, pane Mládek, to jste si někdy splet. Jak jsem mu hodně dlouho vysvětloval, že nejsem teplý, že víte, proč ke mně šel, protože já jsem stál u jeho auta, že on si šel ke svým autem a myslím, že taky jak mu podal ruku, tak on mi podal taky, že Tam vždycky v tom krematoriu vyšel člověk k tomu stupínku, všichni jak hrobový ticho, všichni poslouchali, on mluvil krásné věci a pak oni ještě plakali. A všichni ho obdivovali a on mluvil nádherně a jsem říkal, tohle chci dělat. Vám chýba po vašom vystúpení plač? Lebo to asi tuto moc často nepočujete, že? No jo, no tak pravda, tam se netleská, jo, v těch síních obřadních. Ale všichni potom jdou za prvé. Říkají, to bylo krásný, pane, to bylo krásný. A ještě mu dávají peníze. No to je placený, tohleto. To je krásný důvod, to je krásný důvod. Kousavá reka, ta na mě čeká, osada spí a já se ošívám. Kousavá reka, kdo jí neměl ví starou melu. Kousavá reka, ta na mě čeká, osada spí a já se od ní melu. Byla to dobře. Když jsem já sloužil to 3. léto, druhé léto, vysloužil jsem si morčátko za to. A to kuře krákoře běhá po dvoře, má panenka skáče doma v komoře. Dobrý detaily. Bude hůř. Když jsem já sloužil to 3. léto, vysloužil jsem si bluzičku za to. Husičku jsem říkal. Husičku za to. A ta husa chodí bosa a to kuře bláto tlačka a ta kačka krákoře. Tlačka bláto doma v komoře, má panenka taky v komoře pláče. Výborně. Nevidíš, na to makala. Když jsem já sloužil to 4. léto, vysloužil jsem si kozičku za to.
ta husa chodí bosa a ta koza jako voza a ta kačka blátotlačka a to kuře krákoře dělá po dvoře. Má panenka v komoře S brázkem. no to neřeknu. Když jsem já sloužil to 5. léto, sloužil jsem si. Hříbátko za to, telátko za to a to tele pleší mele, hubou mele a ta husa chodí bosa a ta kačka blátotlačka má panenka hubou mele, ne tele mele hubou, má panenka krákoře běhá po dvoře, mé kuřátko pláče doma v komoře. Když jsem já sloužil to 7. léto, Ne, 6. léto to je. to další léto, vysloužil jsem si kravičku za to. A ta kráva mléko dává a ta kačka hubou mele a ta husa kozu tlačká, kozu mačká. Má panenka mlíko dává a ten vůl chodí bosa a to prase chce to zase a já kráva. To stačilo. Lepší to bylo. Může vyřídit, ona má dobrou paměť na obličeji, může za váma jít, se smějete, ale s ní není legrace, ona totiž chodí na karate. Její manžel se jí ptal, proč chodí na karate a ona mu říkala, no až půjdu někdy v noci domů a bude tma, aby mě nikdo neznásilnil. A on prej říkal, neboj se, taková tma nikdy nebude, že? Tak se radši nejdejte. Prosím, hlavně vás prosím, až tady potom bude mezi váma chodit po představení, v žádném případě to nebezpečné, v žádném případě nekrmit. Také včera večer už sjela, já to první zkusím, jdem do toho, jo. Sázeli se okáři, komu z nich se podaří dát mi první pusu. Nevinná už nechci být, nikdo mě tu nesmí mít za naivní husu. Včera večer usila, já to prvně zkusila, jammerda, mám to za sebou. Nějaký hluk mě políbil, vůbec se mi nelíbil, jammerda, mám to za sebou. Už se nikdy nenechám líbat cizím ogarem, naštěstí jsem vyvázla jenom s malým okarem. Včera večer usila, já sám boudu svila, jammerda, mám to za sebou. Včera večer usila, já to prvně zkusila, jammerda, mám to za sebou. Nějaký chlap mě políbil, vůbec se mi nelíbil, jammerda, mám to za sebou. Už se nikdy nenechám líbat cizím ogarem, naštěstí jsem vyvázla jenom s malým okarem. Včera večer usila, já sám boudu svila, jammerda, mám to za sebou. Lenka Šumláková. Lenka Šumláková.
kouca, jdem spolu s Ubačkou, hore do kopca. Do hor musíš naozaj, dobre čižmy mať, na trach môže volať čo, strašného sa znať. Ľudia robia kraviny, podseďujú laviny, 10 piviek urazia, do hor pešo vyrazia, vydajú sa do diaľky, na nohách len sandálky, lavina sa zrazu utrhne, ja sandálky nikto nezdrhne. Říkala dál, počúvaj, to preč nezdrhne, tomu táto lavina nohy podtrhne. Je to takmer tutovka, somrej smrťou svahou, vieš čo, nechoď do Tatier, neopúšťaj Prahou. Ľudia robia kraviny, podseďujú laviny, 10 piviek urazia, do hor pešo vyrazia, vydajú sa do diaľky, na nohách len sandálky, lavina sa zrazu utrhne, ja sandálky nikto nezdrhne. Podseďujú laviny, 10 piviek urazia, do hor pešo vyrazia, vydajú sa do diaľky, na nohách len sandálky, lavina sa zrazu utrhne, ja sandálky nikto nezdrhne. To taky byla podařená, ten pumpař, jak říkám, vám řeknu, abyste viděli, co si lidi povídají. Jak ta stará chudá paní přijde k doktorovi a on ji v ordinaci říká, aby se svlékla do naha. A ona mu říká, pane doktore, je to v mém věku nutné, on říká, samozřejmě svléknu do naha. Tak ta chudá stará paní se svlékne do naha a ten doktor se takhle dívá a říká, paní, co vám chybí? A ona mu říká, mně nechybí nic, já jsem se jenom přišla zeptat, kdy půjdete domů, abych to tady mohla vytřídit. Tak nic, tak Lenka Šinářová, Japonci v Jablonci. Po výstavě v Jablonci chodějí dva Japonci, nakupují korále, pro vládu a pro krále, jeden po mně jede, úspěšně si vede, korále mi jedny dá a jsem zlomená, ty můj kluku japonskej, nerozumím tomu, i když nejsi japonskej, vezmu si tě domů, pěkně si tě vykrmím, ať je z tebe muž, do žádnýho Japonska nemusím tě už. Lenka Šinářová, když jinak nedáte, když nás nechcete pustit, a vám musím prozradit, že k napsání té písničky přes těmi 40 lety mě taky tak trošku inspiroval tady Honza Mrazek, který skutečně jeden čas létal s práškovacím letadlem, nějak těsně po vojně, viď? On má letectví v krvi, už jeho dědeček byl pilot, vojenský pilot, dokonce za druhé světové války se zúčastnil v anglické uniformě mnoha bitev leteckých a sestřelil prý za válku celkem 40 letadel. Z toho prý nejméně 10 nepřátelských. Tak písnička Jožin z Baže. Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám proto vyskodit, projíždí přes Oravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z Báši, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z Báši, močálem se blíží, Jožin z Báši, k vesnici se blíží, Jožin z Báši, už se zuby brousí, Jožin z Báži, kouše se je brousí, na Jožina z Báži.
chtěl jsem dědinou, cestou na Pizovice, přivítal mě předseda, řek mi u Slívovice, živého či mrtvého, jož na to přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl jezere. Jožin zvážil, močála se blíží, Jožin zvážil, vesnici se blíží, Jožin zvážil, už se zuby brousí, Jožin zvážil, kouše se je brousí, na Jožina zvážil, komu to napadlo, platí jen na pouze, pražku zletadlo. Říkám, dej mi předsedo, létadlo a prášek, Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla, prášek pěkně klesl, Jožin zvážil, už je celý bílý, Jožin zvážil, zmočal ve bílý, Jožin zvážil, dostal se na kámen, Jožin zvážil, tady je s ním mámen, Jožina jsem dohnal, už jo, dobré každé nové, vrnilo se. Děkujeme. Loučí se s váma Vítězslav Marek, Zdeněk Kalhous, Jan Mrázek, Lenka Plačková, Lenka Šindlářová a já. Děkujeme. Děkujeme. Lenko. Když jinak nedáte. Železniční vlečka popalila, křečka skutála se z nás propolí. Stali pak se z křečku nezranilo, vlečku zdali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku, s pravdou bych byl náprstek nějakého voku. Na kolejích nebudu už nikdy dělat boky, hledat bych měl na zádech odrezlé stopky. Železniční vlečka pofalila, křečka skutále se z nás propolí. Stali pak se z křečku nezranilo, vlečku stali pak tě něco nebolí. Dopadlo to výborně, jsem jen trochu v šoku, s pravdou bych byl náprstek nějakého voku. Na kolejích nebudu už nikdy dělat boky, hledat bych měl na zádech odrezlé stopky. Děkujeme. Děkujeme. Našim přátelé, bychom tady rádi, je zadaná bacha, jo. A musím něco prozradit. Minulý týden skládal zkoušky na tu univerzitu 3. věku. Potlesk pro Lenku. Nevzalý, bohužel. Ahoj.
Ďakujem veľmi pekne, to bol Ivan Mládek a jeho Benjamin špeciálne pre vás. Mini koncertík.